Vítám vás u pušování medulí na Max Tier. Budeme to dělat v knockoutech a tak. Když tak to je epizoda druhá, první se mi nenatáčela, takže si budeme začínat přes ta pohárku. Co to primo dělá? Drhej! Budu chtět full box. Brody hrál Fortnite. Nevyhodím. Já mám to. Dobrý. Uklidníme se. Ne, mám na to ulti, na to můžu dávat přes zdi. Jsem ještě k tomu možná 8 životů, boys. 8. Ty vole. Bum, yes. Dobře, to čekat nebudu. Chtít ale po pole, já bych bum. Možná by se neměli začít jimit a ne používat auto-aim. Jako, ten auto-aim je docela špatný. Takže jsem natočil, jak pušuju já na telefonku, jsem ho pošel na Max Tier. Půl hodiny. Okay. Tady to je GG. A last je tady někdo. Nice. Okay, první nebo první, já to točím za sebou, protože jsem nechtěl mít jeden gigantický díl, aby toho bylo víc zhlédnutí. Ještě se podle mě bude mít tak maximálně 15. Ale to nevadí. Ale jestli se vám video bude líbit, tak dejte like. Když tam nestane, bude se 10 a 5. To bylo až moc rád na první video. Podle mě třeba byl bych rád za jeden like. Já to totiž nechci nabírat na těch na shortech, jak to chcete použít. Když jsem začínal na YouTube, kde ještě nebyly shorty. A teď jsem založil na YouTube. Takže tak by tím starý zamenovali svými. Ale nevím za co. A to už je stále, no. To nevadí. Takže mám to. Boom. Počkej, bo to jsem nevěděl. Já jsem se koukal na toho borce s těma toho s tím skateboardem a já jsem si ho nevšiml. Už se tý Maziny nevšiml. Pojď. Boom. Yes. Boom. A jo, ona mu může dávat přes zdi. Ta pina, to je dobrá. Se používá špatný piny, ale je dobrá. Je to tam, boys. Já bych to tak pošel na 350 a potom by jsem končil. Tak ono tam bylo tak trošičku, dalo by se vystříhat. Na tom prvním videu. Nebo jako, chtěl jsem to sestříhat. Jak jsem tam pušoval, tak jsem to chtěl sestříhat, ale potom jsem myslel, že mi to jako nešlo to tak vše. To mě fakt líbí, to jako, že jsem
nenatočil, nebo že jsem nenatočil první díl. Že to aplikace teďka požívám poprvé, protože můj mobil podporuje tam, na který jsem to dřív dal. Jsem to hnedka vypl první 5 sekund, tak jsem si nahoru, posledně jsem si to, vždy jsem to. Wow, Edgara, ty jsi špatný, bum, bum, bum. Čím ten Edgar se ale nevzdává. Jasný, že ho zabiju. Bych nechtěl takhle chcípat. Ještě tomu na Lily. Počkej, Lily. Tu vole. To je milé dobro. Oh, fuck. Ne, nesmím ulti, já jsem chtěl zdrhnout, ale to bylo už moc pozdě. A tak to nevadí. Ne, a co mě ještě dát tady? A po této hře to asi nějak zkusím stříhnout. A řekl bych vám, až budu na těch 350 asi. Nebo něco takového. Když jsem dal pár výher, to aby se tam pár těch a... Loki Chester. Když tak asi bych měl něco nového, ne, že by se vám bratko nelíbilo a chtěl bych něco jiného, tak ještě tak napište já. Já bych si přemýšlel robiť nevím, jak se Death Ride, myslím se to jmenuje, jak jsou tam ty zombícovi, vy se musíte dostat nějaký bod za novým autem. Ta hra mě dřív bavila, moje diváky starý tež, takže já to bych si každý zahrál. Wow. No, pojď, aspoň taky sejmy. Čum. Ty úplně vymazal. No. Ty hrozně je fajn, že už je tam to dobrý, tak to asi zvládne už. Proč nestřílí? Halo, proč nestřílí? Aha, on si z něj chce udělat jenom srandu, voraz. To nevím, nebo jako. Protože teda, ty vole, teďka akorát, on to posral, proč ho nezabil? On to celý zasral. To je fakt super. Jak už ho záp. Dobrý, vole. Protože ho zabala ta zóna, ty vole. To byla ten kaktus. Také dodat ministři hokej, zatím zbahám. Mám první výhru od té doby, co se to... Já zase za chvilinku to zapnu. Mám tady další výhru, boys. Máme i ranka a pokoj. To já bych asi zatím dnešního videa ukončil. Děkuji vám asi za koukání a doufám, že se ještě někdy uvidíme. Na shledanou.